jsem dva týdny jako byl nemocný, tak jsem vůbec nehrál nějakou dobu a z nějakých 15 týdnů jsem udělal každý z lidí, co postoval, to jako než úplně jediná pláda. Když to bylo tisíce lidí, stejně to je. Kolik je mý kuda, kolik je sajpa? Sajpa. Three. And it binds and then and then this. David, that the side two and a half. The rest of me.